Myslím, že můžete vyhodnotit sázky. Jeden je na zemi. Dva jsou na zemi. Jasně, jste přehypovaný, přeopečkovaný, vole. Je vás málo, ještě dalších 20. No jo, hilnice, jasně. Ach jo, ach jo, ach jo. Standing ready. Počkat, ale já když půjdu sem dopředu. Já možná nápad, ale asi je to blbost, ale... Máš strašnej... Prostě strašnou palbu. Vůbec nemůžu dát. Jak to, že tady ten dostane furt, já... Vůbec tomu nerozumím. Okay. Nápad je, že s vektorkou to nasoukuju. Předtím. Je všechny zraníme. Budou mít zranitelné. Je to trošku all in, jo. Já doufám, že tady ty přepadnou přes okraj, protože to by bylo moc super. Yes, ty vole. Tohle byl dost dobrý play. Ty vektorka je úplně namákla. OK, díky bohu za tebe, holka. Jednoho můžeš sundat, viď? Ne, ty vole, ten sík se nabíjí, ach jo. Tak já potřebuju tady, aby zabíjel. Yes. Tady. Jednu ránu, prosím, pojď. Yes, come on. We are the hammer. Druhou ránu, pojď. No demon shall avoid its fate. I am here to serve. Standing ready. Ten strašně. To se sundá někoho tady z nich, to mě pěkně štve. Ty vole, dostávám strašně. Aspoň vím, že tohle je silný, no. Yes, commander. Počkej, já tady s ním, ale možná... Střílej po mě, pojď. Jo, to se chtěl, paráda. To mě zachránilo, no, upřímně. Jasně, Overwatch, tak dostanu ještě jednu ránu. Vtipný je, že oni mají Overwatch silnější než normální střelbu, což trošku nechápu, ale budíš. Jo, ty se vrací, Bloom roste, OK. Hmm.
Naštěstí Vektorka to tady zase vyřeší, podle mě. Jo, tohle toho smázne. Ale my chceme šetřit kola, takže já nejdřív hodle healnu. Nemá posti za vzdálenost. OK. No tak to je hustý jak sviň. To je teda nařáchlej. Klučík jeden. Tak, snad ho to odpálí do prdel. Ty vole! Měl bejt už pryč. Jo. Nevadí. Ale. Jo, come on. Jo, já nemám. Okay. They're now good as new. Kluček od prdele. Jako jo, no. I must meditate. Sám bych to líp neřekl. No, teď tady dáme rány. Pojď mi. Jedna. Dva. Jestli tady teď něco bouchne, tyhle, budu pěkně nasrnej, protože mi... A tři, protože potřebuju... Na heal. Tak, tam spadnu. Spadnu přesně kam měl a... Tím vylepšíme Vektorku, čete. Ten z toho tech priest, jo. Tady budeme se pak healnout, jo. Tak. No a teď... What is your will? Budeme muset vymyslet, jak dál. Jako dobře na tom úplně nejsme. Yes, commander. Moving out. Standing ready. I am with you. Bude podle toho, jestli to dáš, nedáš, tak ti dám slabší, silnější tip na zamyšlení. Žádná konkrétní na jednom postřeh, kterýho jsi se nemusel všimnout. OK. Jako, asi to dám, když teď se budeme tady, protože tady by měl být ten jako něco ultimátního, ale... Vidíme. Okay. A já myslel, že Bloom... Já myslel, že Bloom to hitne teď, to je blbý. Nevadí. Yes, commander. Yes, sir. Já tam asi teď nechci. Já chci ten boom trignout. To dělám takhle asi. Zatím žiješ, jo, tesíku. Byl blíž asi. Tak, co pak udělá Ward Search? Minus jedna ammo for the remainder of combat. Paráda! Tesík má zase jeden náboj. Tesíku, ať dělám, co dělám, ať hraju jakoukoliv hru, vždycky to dopadne tak, že máš jeden náboj. Ty se bez tak schovává pro sebe, já si taky myslím, že jo. Your command. At once. Advancing. At your service. It will be done.
Bodičiky to řeší, no já doufám. Jako jenom se teď bojím, že budeme proti něčemu technickému tady, víš, takže se bojím, že bodičiky ty vole jako, abys na ně, abys na ně nechcípnul, ty bodičiky, kámo. Yes, come on. What is your will? No, ještě jsem tam trignul, ok, jsem tady nečekal, to je paráda. Už. Foul intruders. They will not prevail. Tichý jak sraček. No dobře. Standing ready. Jdem all in. Fuck it. Romane rybáčku, ahojky. Jako pattern, podle kterého se ta hra rozhoduje, jestli spadnou za to, nebo ne, bych chtěl znát. Opravdu. Is your will? Ještě legrační některý. At once. Knockback distance. On je to dál, než se ten kraj zdá. No, to bych právě musel furt takhle dělat, že jo? Ideálně, ale... Strující. Nebudu lhát. OK, pojď. Ammo depleted. To mě u tebe nepřekvapuje. Tak, jednu ráno, ať mám VPčko. Páda můžu healovat ještě jednou. Udělám i hned, protože healnem tady. Jo, si jo. Vektorku. My will is spent. Yeah. Jestli kudy si teda nabijí klasicky. A... Jak pak se máme, Romane? A hele, uděláme to tak, že s Richardem prostě naběhnu sem. Ne, naběhnu, že nemá VPčka, no, tak to je v prdeli. To jsem v prdeli. Romane, já jsem neříkal... Počkej, Romane, já ti dáme lekci češtiny, jo? Tak. Věta. Jak se máš, Romane? Věta. Romane, dej mi 5 sabů. Oboje dvoje zní docela jinak. tak nějak P... Teď končím a zase vstávat. Jaj! Já jsem to nějak pochopil, když jsme si psali. Moc krát děkuju, každopádně za 5 darovaných sabů. Vernier, Šotko, Časlíku, Černovousy a Midnighte, vítejte mezi flákači oficiálními. A já moc krát děkuju za podporu. Neslyším rozdíl? Jaký tam je?
nějaký tam je. Už mám to, už jsme zase na pěkném sabovém čísle. Já furt nechápu tady to, jak to se nemůže trefit prostě. Ale... Takhle, napiju se, samozřejmě. Funguje, funguje! Mám normální vodu, OK. Aspoň neuvidíte to, jak tady umírám. Aspoň neuvidíte. Děkuju, Romane. Aspoň se to zahalil. Nechte mi bejt, Vektorku. To není pravda! Ty vole, mi to normálně tankuje i jeden ten servitor. Je paráda. Furt to tankuje, dobrý. Dobrý! Hele, fajne, já myslím, že totiž teď, když uděláme tohle. Ty vole, ještě možná by byl úplně nejlepší a to nezvládnu tady. Já dostanu ránu, že? Ten heal. Yes, commander. Uděláme to takhle. Dáme ránu. Tak. My blade is yours. No teď já nevím, jestli tady ho knockbacknu, když dám tady výbuch, jestli odpadne sem. Bohužel mi nezbývá nic jiného, než to pokusem omyl zjistit. Mělo by. Yes, ty vole. Díky bohu za ty dary. Tak. Ten dá 3. Apotekary. Oni mají všichni, jo už to vidím, oni mají všichni totiž... OK, takže já když dám takhle ránu... To nechci, já nechci zabít, já chci takhle. Teď je takhle. Paráda. Tak. Ten ho sundá. Yes. Tím má jedno VPčko a bude moci dílovat. Fuck. Naaaaaa. Jsem komu udělal. Okay. Hold for extraction. Škoda, že nemůžu zdrhat. Dobré. No tak to bolí. I am here to serve. Jo, to je tak marný tohle to prostě. Pojď. Dogmaster, čau, děkuju, děkuju moc za follow. Tam jde tady.
What is your will? Co měl dělat předtím, jsem takový půl. Takový odsásek jsem. Standing ready. Tak, jsem tě healnul, ale naopak. A tady se budeme muset trošku víc bránit, takže já se tady s ním asi stáhnu někam. Mám prostě jenom jednu ránu, což je na hovno. Ale sem bude moc střílet teoreticky a sem, takže já když ho potom prdnu sem, Tesíka. Tak bude mít dosa dost dobrý high cover proti všem těm třem. I am with you. To bude teď mazec. Já mu nedám žádnou ránu, ok? I strike true. Ach jo. More of the plague god's minions. Ox, ty jsou docela ještě dobrý. Tohle je dost blbý, ale OK. Mělo starostí, ty vole, svejch. OK. Tak sundám dva jednou ranou. Škoda, že ne tohodle. Teoreticky ještě bys mohl někam vystřelit, ale kam? Asi s ním půjdu dopředu a třeba tady, aby to hořelo. To byla cenná kulturní památka, ty barbare. Pardon. Pardon. To je vektorka, jo, ty vole, to je docela dost blízko. Ale tady jsou ale na hraně. Jo. Takže teoreticky. Ach jo. Můžu dát jednu, druhou a pak se stáhnout. Jasně, prostě fuck you, rozumím. Už tady nejde do toho drcnout nějak? Nejde? Šlo a už nejde.
to je k hovnu. Takže bych šel ještě blíž, no. To už pak fakt teda jako... Dívat, to nedopadne dobře. Já budu spíš krejt, jako. Your orders. Do střel koukám úplný hovno. Ten na mě sundá určitě ze strany. Respektive tesíka. A jasná lapáka. Jako zničit. Tam se to rozdělo sem. Focus fire. Tak z toho nejde oheň. Dobře. Interesantní. Člověk by čekal pravý opak, ale... Smula, no. Smula. At once, Commander. Yes, sir. To běží nějak daleko, ne? Tohle se bojím nejvíc. Je to tam! Yes! Brýrek. Pravda. Strong we shall stand. Takže. Here. Ready to serve. Down! Yeah! Yes, come on. Execute je dobrý. A proč to... Jde z toho teďkon vylízt ven, nebo ne? To mě trošku sere na téhle hře. To je fakt jako... Je málo věcí, co mě sere, ale že já teď nemůžu z toho jako odlízt. Až dám execute, tak se bojím, že ty APčka nebudou nad maximum u nich. Ale snad jo. Au. Ultimátka jak prase. Mrknem, jestli to tak je. Dobrý. Tak super. Naštěstí. Jo, come on. Já vím, že to chci. Já jsem jenom nevěděl, jestli... Já musím nejdřív vypotřebovat, víš. Tak, tesík tady zase klasicky samozřejmě. Já tady můžu vlastně udělat tohle teoreticky, než teď tak přemýšlím. AP, můžeš mít kolik chceš, klidně 10, ok, tak to je cool, děkuji, to jsem nevěděl. To je důležitý. Ale tímhletím možná potankujem a vektorka tady sundá. Jo. Se to dává smysl, nice. Branislave, čau, Izu taky, zdravím. Tak. Já tu babynu žeru. Tak,
Co budem tohle nejvíc upřímně? Totiž strašní zmetci. Yes, bouchni. Ne, říkám, bouchni! Já musel strástu. Já jsem, omlouvám se. Ty jsi. Máte to se mnou fakt těžký, uznávám. Všichni modi jsou izu, přesně. Nabiju.